Vojenská střední škola v Moravské Třebové. Jsme jedinou vojenskou střední školou v České republice. Naším zřizovatelem je Ministerstvo obrany. Naším hlavním úkolem je zejména komplexně zabezpečit realizaci čtyřletého maturitního studia, v rámci kterého připravit žáky pro jejich budoucí povolání, službu vojáka z povolání. Škola aktuálně nabízí 4 obory. Je to obor vojenské liceum a dále jsou to technické obory, kterými jsou elektronika, specialista vzdušných sil, elektrotechnika, ICT specialista a na naší pobočce v Sokolově se vyučuje obor strojírenství, specialista vzdušných sil. Po splnění maturity a vstupu do služebního poměru vojáka z povolání mají studenti možnost pokračovat ve studiu na Univerzitě obrany, anebo mají možnost přímého nástupu vojenským útvarům vždy v širokém spektru oborů, odborností a specifických systemizovaných míst. Vlevo zatčit, pochodem vchod. Věřím tomu, že žáci, kteří nám sem nastupují v prvním ročníku, ta změna prostě toho životního stylu, toho prostředí je asi pro ně těžká. My jim samozřejmě vycházíme vstříc s tím, že máme tady nějaký adaptační proces pro ní, který nám na začátku umožní, aby navázali nějaké sociální vazby mezi sebou, aby se tady tomu životu specifickému byli schopni přizpůsobit. Mířit na spodní okraj desítky, jo? Tak já celý život stávám brzo, takže stávat v 5.45 pro mě úplně nebylo co zvláštního. Co bylo těžší, je studium. Studium je de facto to nejdůležitější tady a na to je potřeba se zaměřit hned ze začátku a nepodcenit to, jako jsem to udělal já, pak jsem měl problémy. Tak vlastně my nemáme moc času osobního, takže veškerý osobní čas věnujeme právě učení, protože studium je poměrně náročné a pokud chceme dosáhnout dobrých výsledků, tak se prostě učit musíme. Pro mě nejtěžší na tom studiu tak je management jako času, protože jako tady celý ten den tak je naplněný různýma nástupama a těma vojenskýma věcma a člověk prostě musí umět pracovat s vlastním časem. Tady mám na starosti vojenskou profesní přípravu, která se vlastně skládá z několika podčástí, jako je spojovací, topografická, střelecká, taktická příprava, zdravotní. Takže je toho trošku povíc a jsou to vlastně předměty, které tady žáky nejvíc baví. Oni se odlišují, naši žáci, od klasické armády pouze jiným druhem hodností. Taky tím, že nejsou ve služebním poměru. A tu hodnost, kterou oni mají, tam je takové Včko podélné, každý ročník, který oni tady absolvují, znamená jedno. A nikde jinde v armádě České republiky se takový typ hodností nenosí. Žáci na naší škole po dobu studia absolvují různé certifikované kurzy, různé stáže útvarů, které se většinou tematicky týkají přímo jejich budoucí kariéry nebo jsou nasměrovány ve smyslu toho oboru, který studují. Co se týká vojenského licea, tak to je víceméně všeobecný vzdělávací obor pro široký spektrum vojenských útvarů. Proto i ty kurzy a stáže jsou tak koncipovány. To znamená, je tady součinnost se 7. mechanizovanou brigádou, je tady součinnost s Libercem, jako s chemikama. Další dovednosti, co si u nás osvojují, tak je určitě z hlediska toho vojenství právě ta samostatnost ve smyslu postarat se sám o sebe, ve smyslu táhnout za jeden pro vás v rámci kolektivu, v rámci třídy, v rámci čety. Já si myslím, že náš kolektiv stojí za to. Všichni se baví se všema. Jsme tak trochu rodina tady, protože oproti jiným středním školám jsme vlastně spolu furt. Jak jsme na těch intrech, jsme spolu na cvičení, takže se vlastně v podstatě nevidíme jenom v sobotu. V pátek odjíždíme, v neděli zase přijíždíme. Na intru, když máte dobrou společnost na pokoji, tak je to zábava. Občas je to i těžké, protože můžou nastat hádky. Když ale chcete být jako sám, tak můžete jít prostě normálně ven do areálu nebo na vycházky. Můžete chodit do posilovny nebo i klidně do knihovny. Víceméně ve vztahu k dnešní mladé generaci se mi zdá opravdu jako výrazně náročnější než ostatní střední školy. Proto ten obdiv a myslím si, že každý absolvent naší školy si zaslouží jakoby vyjádření respektu. Z hlediska budoucnosti naší školy mohu říct, že zájem o naši školu dlouhodobě stoupá.
od tohoto školního roku otvíráme 6 tříd v prvním ročníku a více jak 60% našich absolventů potom vstupuje do služebního poměru vojáka z povolání. Tím se stáváme významným rekrutačním zdrojem pro armádu České republiky nebo útvary resortu Ministerstva obrany.